Čau lidi, vítejte u videa z Minecraftu zvětšování domu. Ano, je to tak, budeme zvětšovat dům. Jak jste teď slyšeli. Ale budu na to teda potřebovat hodně dřeva a sekiru. Když sekiru opravíme. No, super. Tak. Zvětšování domu bude asi tak, že my teď to vykopeme s lopatu, takže to vykopu. Teď taky. Tak, tady ještě krumpáč vlastně. Když to nebude trvat dlouho, tak to nebude moc dlouhé videjko ani. Nebo video. Takže to vykopu. Takhle. Tak, super. Takže tady si to teda zničím. Tak. Marecko to ještě pořád není. Možná, že to před tu chvilkou byl, protože já tady nejsem celý den. Tak. My si teda sem dáme to dřevo. Takže dáme si větší střechu ještě. Jo, tak ne, tady ne. Tak co si vykopu. Tak. Tady se ještě musím vykopat. Tak, to by mohlo stačit. Takže my si tady takhle děláme normálně základ. To taky vyplním, tady nebudou světla. A tady si uděláme střechu. Už nám došlo. Tady máme. Doufám, že to vystačí, no. Většině toho domu ještě podlahu. Máme hlínu. Pak ještě po těch zdech. Ale uhlí. To rovnou můžu vykopat. Uhlí se hodí, protože ho máme málo. No tady, super. Mám ještě hlínu. Jsem místo tohle. To sem dám. Tak. Teda ještě, jo, to bude stačit. Takže tady si počkat, tady ještě takhle. Tady si zvětší dům. Tak, super. A je tady zase Anton GT. Tady docela není špatný. Já jsem se tady chvilku byla a je docela dobrý, jako ten Anton G. Počkejte, jo, co dělám? Bože. Tak. Jo. Dokopal jsem to. Tak. Teď tu podlahu ještě. Ten oheň si teda se budu muset udělat dva. Jestli tady vystačí na to světlo. Stavím si dům, no čau. Už zase vlí. Aha, on se asi. Tada. Potřebuji dříví, ne dřevo. Potřebuju dřevo. Sorry, za shakes. Tady jsem, proč to mám? Tady to nepotřebuji totiž. Ale tím pádem tady nepotřebuji ani tohle. Tady dám hlínu. Tak. Super. Jdi pryč. Teď se to doplním tak. Teď už jenom takhle.
stačí, bude to stačit. A to vystačí, no tak. A super, vystačilo to a teď už jenom dveře. Takže takhle. Jedno dřevo mi zbylo. Nevystačilo to. Kurňa. Kurňa, kurňa, kurňa. Nemáš dřevo? Nemáš dřevo? Ach jo, prošlo nemáš. Ty bys ho měl mít. Takže to máš vždycky. Otevři tu truhlu. Ježíš. Nemám tady ještě někdy ty. No nemám vlastně, ty už jsem vypotřeboval. Počkejte, já mám špatný spojení a nemůžu otevřít truhlu. Nemáš fakt nějaký dřevo? Já mám asi fakt špatný spojení. Co děláš? Co tady děláš? Počkejte, já potřebuji dřevo. Já tu potřebuji... Jo, můžeme to tady zatím vykopat. Co je? Špatný spojení? Ne. Mám dobrý. Aha, on mě tady asi vůbec nevidí. Takže já se od toho připojím. No jasně, nevidí mě tam vůbec. Je špatný heslo. Že tam zase nevidí. Asi tam mám Petr 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, jo. 1, 2, 3, 4, 5. Stopnu to. Ano, jsem zpět. Vybavil jsem se zase tady, což je divný. LOL, co to děláš? Co to děláš? To jsem já. Sorry, tady jsem já. Sorry, tady jsem já. Sorry kámo. Ale tady jsem ubydlený už já. Já nemám dveře. Ježiši Maria, takový zbytečnosti kvůli dveřím. Že bych si tady, počkejte, já možná ještě mám u sebe ty. Takový, jo, tady. Ty bych mohl udělat jako navzaních vchod, protože by se mi to docela i líbilo. Tak, tady si dám takhle tohle a takhle. Tak, super. Tady si dám ty dveře teda. No, super. Takže to bude konec. Doufám, že se vám video trochu líbilo. Takže to ještě pokopu. Tak. Hezký domeček, ne? Tady je divný. Ještě zvětšení domku. Ne moc velký jako, ale něco jsem udělal, no. Možná, že ho zvětším ještě víc. Záleží na tom, co najdu, no. Tady si to ještě vykopu teda. Tady. Můžeme dělat ještě schody? Ok, dobře, tak buď vyskyní, to je jedno. Je to jedno úplně. Úplně prčici. Tak, to co bude konec. Já čau ves.